Ahoj lidi, dneska se podíváme na to, co se skrývá v Eternal Masters Booster Boxu. Jelikož je to Eternal Masters, tak se v něm skrývá pouze 24 boosterů. Ale za to v každém je foil, to znamená dobrá šance něco ulovit. Tak se jdeme podívat, jaký bude mít štěstí. Sexy balení.
Mastodont. Thank you.